a jste tady u majíčeta, jak uvidíte kobru 11, jak šíleně jezdí. Já už ani nevím, že jsem tohle natáčel. No nic, je tu další díl Half New. Jak další díl? Když je to první, počkej, tak to musíme uvíct jinak. Takže vítejte u prvního dílu Half News, kde si řekneme ty nejzajímavější novinky ze světa her. Nejspíše každý měsíc, teda aspoň doufám, ale jinak vemte si popcorn a můžeme rovnou začít. Nedávno vyšel asi po 10 letech konečně další update do Left 4 Dead s názvem The Last Stand. Přidává nový mapy, nový zbraně a dalších snad tisíce nových věcí do Left 4 Dead 2. To není všechno, protože tohle čeká dokonce i Counter-Strike Global Offensive. Asi si pamatujete někdy o prázdninách, kdy měl vyjít přeportován do Source 2. Ale teďkon to vypadá, že opět na tom pracují. A dokonce to nebude jenom přeportování. Dokonce se možná dočkáme úplně nových map, nových modů. Možná to bude snad jeden z největších updateů do Counter-Strike. A měli bychom se ho už možná v blízké době i dočkat. A stejně, to není zas tak všechno. Protože asi znáte studio Facepunch, který stojí za Rustem a Garry's Modem. Tak pracují na Garry's Modu 2. Samotný Garry říkal, že by Garry's Mod nepojmenoval ani Garry's Mod. Akorát nevěděl, že se to tak chytne a že s tou bude fakt velká hra. Pojmenoval by to nějak Sandbox nebo tak nějak. A taky se stalo, protože teďkon pracují na hře Sabox. Sabox byl vyvíjen, nebo je možná ještě pořád vyvíjen v Unreal Engineu. Ale má být přesunut do Engineu Source 2. Taky oproti Garry's Modu se bude jednat o plnohodnotnou hru. Garry's Mod byl pouhý mod, který už používal mechaniky a modely tvořený Valve pro jiné hry. Když se tohohle sandboxu dočkáme, ještě není tak nějak známo, protože nevypadá to, že by měl někdy v blízké době vyjít. Ani tentokrát neopustíme Source Engine. Asi všichni znáte aplikaci XS 3D, který je kompatibilní s Gold Source a tak dokáže spustit Half-Life jakýkoliv mod do něj. I na třeba mobilech. Takže jste na mobilu v pohodě mohli hrát Half-Life 1. Tak tohle už i vzniklo na Source. Jeden programátor na tom už nějakou dobu pracuje a jde na tom spustit třeba Half-Life, právě Half-Life 2, nebo dokonce i Portal. A musím říct, že je potřeba na to i trošku výkonnější mobil, aspoň 3 GB RAM, jinak to neutáhnete. Mezitím, co Project Borealis je už tak nějak přes 8 měsíců neaktivní, tak jeho nástupce Boreal Alip a fanouškovský remakey Half-Life Opposing Force a Half-Life Blue Shift se pomalu dostávají už k dokončení. A možná i po těch x letech, co se Operation Black Mesa a Guard Duty pořád jen odkládali a cestovali mezi studiemi, konečně vyjdou. Když už jsme u těch Half-Life remakeů, tak i samotný Half-Life bude mít svůj vlastní fanouškovský remake. Akorát bohužel to bude jenom mod pro Half-Life Alyx. Ale i tak budeme moc Half-Life 2 i si zahrát na Source Engineu v lepší grafice. Taky se můžeme těšit na celou novou Half-Life fanouškovskou hru s názvem Quarter Fraction. Prý to bude mít úplně vlastní příběh, ale podle toho, co zatím vývář má uděláno, tak to nevypadá, že by se to blížilo tak nějak ke konci. A dokonce hra neběží ani na Gold Source, ani na Source, ani na Source 2, dokonce ani na Unreal Engineu, ale na Unity Engineu. A i tak to nejde tak nějak ani poznat, takže jde vidět, že na herním engineu zas tak ani nezáleží. Aby to nebylo jenom Half-Life, tak si na závěr dáme něco úplně jiného. A to nová Amnesia Rebirth. Vývojáři u téhle hry vzali ty nejlepší mechaniky původní Amnesie. A plus to ještě doladili. Setkáte se zase s úžasnou atmosférou opuštěné klidné vesnice a pouštního nádechu. Až do té doby, než vstoupíte do temnot vesnic, nebudete doufat, že se dostanete co nejdříve ven a za žádných okolností se tam nebudete muset vracet. Což samozřejmě budete muset. Hra se odehrává 100 let od první Amnézie. A
nezahrát si ji by byla hodně velká chyba. A tohle je všechno pro ten první díl Half News. Budu rád za odběr, pokud se to nový, like, pokud se vám to z toho video líbilo. Omlouvám se, že tu byl skoro každý Half-Life a určitě příště tu budou i další jiný hry. Do dalšího dílu, zatím, čau.